přírodní les. Na našem videoblogu a v tom přírodním stavitelství se bavíme spíše už o dřevě jako o produktu a o jeho využití, ale samozřejmě nás to všechno vede trošku hlouběji k dřevu, k rostlině a takové živé bytosti. A vůbec vlastně i tím, že hodně řešíme to nejhodnější období, kdy to dřevo vytěží, kdy bude mít nejlepší vlastnosti, tak v podstatě nás to čím dál tím více vede k tomu, že vlastně toho moc nevíme. A proto bych se chtěl na hodně věcí zeptat pana Krpeše, který je ekologický fyziolog a zabývá se ekologií lesa a má nějaké dlouhodobé výzkumy. Vlastně více než 30 let pozoruje smrkový porost na hoře Smrk v Beskydech a má takový široký záběr a vlastně se na ten les a na to dřevo dívá možná trochu jinýma očima. A toho bych rád využil, že máme tuto příležitost, za kterou jsem vděčný. A zeptal bych se pana Krpeše trošku jiná historii, jak vlastně, kdy tady nějak vidí tu změnu, že vlastně skončil ten přirozený les a tak nějak se to změnilo v podstatě v plantáž, která tady je teďka a spousta lidí si to možná ani nevědomuje, že to, co je kolem nás, je nějaká plantáž a od toho přirozeného lesa, který, jak jsem od vás pochopil, že je to docela dávno, co tady byl, tak se nám můžete trošku přiblížit tu historii? Ano, tak určitě nejzásadnější a nejrazantnější změna nastala počátkem té valašské kolonizace. To je ten konec 17. 18. století, kdy tady byla obrovská invaze těch pastevců valašského dobytka, kteří vlastně ten les začali nemilosrdně klučit, vypalovat. Jo. Tam prostě bojovali s tím lesem, aby mohli pást dobytek. Takže v podstatě ten zásah byl asi vůbec nejrazantnější, ten nemá obdoby. Nakonec to se tím zabývala i vlastně tehdejší rakousko-uherská panovnice, která vydala patenty na ochranu těch lesů, protože si to začali už tenkrát uvědomovat, že ta situace byla skutečně katastrofická. Jo. To všechno prostě bylo pryč. Další taková vlna byla potom počátkem toho průmyslu, kdy potřebovali tady ty blízké hutě, potřebovali, než objevili ještě vlastně uhlí, tady kamenné uhlí, černouhelné zdroje, tak začali prostě milířit to dřevo bukové, které tu bylo, tak to začali prostě vyrábět z toho dřevěné uhlí, aby měli ve starých hamrech třeba byly se skůňovala ta, nebo tavila vlastně ruda, ty pelosiderity a tak, jo. Takže takový jednorázový jakýsi výrok, já si myslím, že tam to bylo nejhrozivější. No a poté, jak byla ta situace tak děsivá, tak začali tady jako spíš to rozumářství lesnické, jo, začali prostě ten žalostný stav, který tady byl, začali řešit tím, že začali dovážet, no vlastně nebylo nic, i ty smrkové porosty, to si vůbec nemůžeme takhle představovat, tady byly holiny. Rozsáhlé, obrovské, několik set kilometrové možná, set hektarové jsem chtěl říct, ale kilometrové, v kilometrech kvadrátových prostě obrovské planiny, takže osivo se muselo dovážet z těch luštíren v Tyrolsku a z Rakous, takže ten původ je takový všelijaký. No a my dnes vidíme ty další etapy, zase ten člověk je vlastně ten jakýsi úhlavní prostě faktor, který nějakým způsobem ovlivňuje tady ten přírodní les. V podstatě byl totálně zlikvidován, jo. A je to nějak přenositelné do celé ČR, nebo to je takové specifikum tady těch Beskyd? Já si myslím, že celá ta sudetská oblast,
o Jesenicko, že to prostě zasáhlo Krkonoše, jo, to všechno. Mm-hmm. Prostě ta lavina taková, ta expanze, to tady asi můžeme takhle zobecnit, ta byla negativní. Takže pak nastávají další prostě změny, já to udělám prostě zkratkovitě. Únor 48, budeme budovat tady v Ostravu ocelové srdce, potřebujeme prostě tavit rudu, vozila se nekvalitní ruda z Krivého rohu, neřešilo se ocíření tenkrát, jo. Takže to byla taková etapa, kdy tady bylo prachu, poletavého prachu, obrovské kvanta, lesy byly exponované těmi kyselými srážkami oxidu siřičitého a plynnými. A to už byl jako ten les, to už byl ten les znovu vysazený, ten smrkový. To už byl ten les, jako ano, já jsem to třeba nedopověděl, ale ta po té valašské kolonizaci tady sehrálo to lesnictví velkou úlohu v tom, že zakladali úplně, ale už nebylo to ta přirozená, ta zůstala jenom v nějakých fragmentech, které s nějakým zázrakem prostě byly nepřístupné a přežily. Dodneska snad jsou to jenom nějaké torza, jako, které zůstaly potom jako rezervace následně vyhlašované, kde můžeme vidět jakési stopy, jo. Toho přírodního lesa, jak vlastně vypadal. Vidíme tam ty etáže, vidíme tam tu horizontální rozvrstvenost, nevidíme tu monokulturu čistou, vysazenou prostě monokulturu stejné věkové třídy, stejných tlouštěch, stejných výšek, jak to chtěli. A kdyby ještě možná, než se potom dostaneme dál, kdybyste přiblížil vlastně ten rozdíl, jak třeba tady v těch Beskydech a v těch pásmech vypadal ten přirozený les a jak vypadá dneska, po těch posledních 50 let třeba, jo, kde no, tak ten zásadní rozdíl? Pořád je nějakým způsobem zachována taková ty lesní vegetační stupně od těch nejnižších nadmořských výšek po ty nejvyšší, jo, ten dubový, dubobukový, bukový, smrkobukový, jo, jedlobukový, smrkobukový, až po ten nejvyšší vlastně osmý vegetační stupeň. Takže to je jako jaksi klimaticky, já bych řekl klimaticky, vlastně je to rozvrstveno s tou stoupající nadmořskou výškou, kde prostě ubývá třeba teploty na 100 metrů, ten gradient, jo, a tam se formuje pořád ten přirozený les, který je jaksi stavěný na ty klimatické podmínky, jak jsem naznačil, jo, z té výškové vertikální vertikálním členění. Jako, takže problém nastal v tom, že my jsme přestali respektovat jakoby tyhle ty nějaké. Já si myslím, že my je známe jako velice to lesnictví, ta typologie lesnická to má velice precizně rozpracováno, tady to, ona to ví. Všechno jenom je další, teď do toho vstupuje to upravnické, ta hospodářská úprava, která potom si do toho včlenuje ty možnosti, jak hospodařit v těch přírodních podmínkách. Jo. Oni vlastně ta legislativa jim umožňuje obnovovat ty lesy v těch přírodních podmínkách, které vyhovují třeba tomu cílenému nějakému smrkovému hospodářství, těm hospodářským souborům, které oni si vytvořili. Jo, a ten management celkově je prostě přizpůsobený tomu, té poptávce, nabídce, jo, toho komerčního využití. De facto, jo. Takže... A tak to souvisí s tím, že vlastně už nerespektujeme, jak jsem říkal, ty jednotlivé pásma, už sedíme. Už to tak jako nerespektujeme, prostě objemy těch těžeb se prostě musí naplnit. Jo, tak je to, prostě to jsou většinou státní lesy, kde to bylo teda jako vůbec to vlastnictví bylo přeťato.
Protože vy se ptáte na ty přírodní lesy. Přírodní lesy byly ty selské. Jo, na Valašsku prostě pořád ještě, pokud to nezestátnili, tak prostě tam se to zdědilo, ten majetek lesa, a každý ten sedlák prostě byl nejlepším hospodářem. Jo, ten byl skutečně, ten netěžil víc, než musel, tak je to konec konců i v tom Švýcarsku, co jsem viděl dodnes, protože tam nic nebylo přeťato nějakým vyvlastněním násilným, takže tam skutečně se pořád dědí tady toto, a viděl jsem na vlastní oči, jak ti sedláci jako jsou úplně vynikající lesníci, jo? Že si vyberou, prostě potřebuje na trámek takový strom, který tam někde konkuruje jinému stromu, tak si ho skutečně jednotlivě vybere. Jo, on žije v tom zástínu, netvoří ty letokruhy nějaké obrovské, jak tady to lesnictví teď prostě chce, stimuluje pořád do toho rychlého růstu, co největší koruna, co největší objem dřeva za krátkou dobu, jako, jo, pak to rychle smítí. Ne, tam pořád klasicky, jo, možná, že to vyvolá nějaké úsměvy u těch institucí, které obhospodařují státní lesy, ale tak to tam je, já jsem to viděl v kantonu Wallis, v kantonu Solothurn, jo, jak si tam nádherně prostě vybírá si to ve vhodnou dobu, protože ten les, ten strom umí perfektně komunikovat s tím prostředím. Jo. Jsme se tak bavili. On umí, skutečně to je živý organismus, který neustále monitoruje to prostředí, v kterém se nachází. Jo, v tom, já jsem řekl, takovém operačním svojem prostředí, ukotven na jednom místě, jo, a řeší ty kompetiční vztahy, které tam jsou mezi nima, jo, problém se světlem. Ten hospodář teda skutečně přijde jednotlivě, nebo vezme takovou skupinku menší. On potřebuje, já to přeženu, potřebuje láť nějakou k plotu nebo něco, tak si vybere i ty. Takže je to takové hračičkaření, ale má to svůj význam. Jo. Úplně jiný přístup. On potřebuje kulatinu třeba, taky. Tak si vybere z té skupiny jeden, dva, tři, pečlivě to vybere. On sleduje, že bude semený rok, že budou ty stromy kvést, připraví jim i takový kotlík, kde se oni můžou sami zmladit. Žádní sirotci, kteří jsou vypěstovaní někde ve školce a jakésiho původu, já tomu ani nevěřím, jestli to bude, ale v tom, jestli to bude ten zaručený původ, no, to už je spekulativní, ale jo, to je to přírodě blízké hospodaře. To, kdy ten člověk skutečně má to svoje vědomí, to měl můj děda, to měl můj otec, to mám já, jo, a nepřijde tam s pilou vykat si prostě několik hektarů najednou všechno, co tam je, jestli tam je i nějaký podrost, tak to ty transportní technologie prostě nezachrání, prostě jde to všechno pryč, a pak koupí sazenice, ta nejlepší jakost prostě, jo, to tam vysadí, a to je podle mě špatně. To je úplně špatně, jo. To je ta kontinuita, je tady přeťata ze všech stran, prostě vytratilo se prostě to přírodě blízké hospodaření. Takže, jak jsem řekl, ta selekce je citlivě provedená selekce, způsobená tím selským rozumem, jaksi. Jo, oni to uměli, jako velice empiricky to měli propracované, jo. Konec konců ve Švýcarsku tam na té politechnice tam jsou zvučná jména, která to taky vlastně prosazovala, jo, ten pan profesor Leibungut, on byl tady u nás v Jeseníkách, se dělal na ty modříny teda. Mě zaujalo, že to už vlastně není ani problém třeba posledních 50-100 let, ale že vlastně ti lidé už vnímali jako ten potenciální problém už daleko dřív. Ano, vnímali to a i ekonomicky, ono prostě je to poměrně nákladné, ty stroje tam, teď to, co to všechno udělá s tím prostředím, jak to zhutní, jo, jak to, my jsme se bavili o
o narušení, narušení toho prostředí tím samotným razantním zásahem, jako tam se mění i to porostní klima, jo, když se udělá taková seč, i když je dovolena podle naší legislativy. Jo, já jsem pořád pro ty maloplošné výběrné způsoby selekce. No ne, to nejdrastičtější, co může nastat, je prostě to dneska to konvenční hospodaření takovým tím pasečným, holopasečným způsobem. Takže ono, vlastně by se to dalo zhrnout, že se asi trošku vytratila nějaká moudrost, jo, a potom vlastně ta doba jiná, moudrost za cit a vlastně to, že ti lidé to dělali na dlouho dopředu, že? Dělali to vlastně pro ty své děti, pro ty další generace, a dneska to probíhá způsobem všechno teďka a jak to bude oni potom. V těch restitucích to zpátky dostali ty majetky, mají teda udělanou tu osnovu hospodářskou, jak se to tam má, jak se tam má hospodařit v podstatě, ale ten vztah takový, ten niterný k tomu, takový ten biologický jakýsi přístup tam není, jo. To tam, pořád se to dívá jako na jakési mrtvé dřevo, které se tam vytáhne z toho a vůbec ten člověk jako nevnímá, že, jak jsem řekl, že ten organismus komunikuje s tím prostředím a že upravuje ten svůj metabolismus těm podmínkám daným, které tady jsou. Jo, které se mění neustále. Jo. Teď se mění prostě, teď se dostávají ty lesy do strašných prostě nepříznivých situací. My dobře víme, jak se mění klima teď. To je ta rozkolísanost, já mám na mysli, s těmi teplotami, s těmi srážkami. Najednou velké přívaly srážek. Oni to nestačí pojmout, absorbovat, infiltrovat mezi kořeny. Jo. Teď je najednou obrovské sucho zase. Jo. Takže ono se to začíná hroutit, i ty umělé, jakési zavedené konvenční způsoby prostě už neplatí tady dneska. Samozřejmě, že toho využívá ten sekundární, ten škůdce, ten kůrovec na ty plantáže, které jsou vysazeny. A nejenom kůrovec, ale všichni prostě ti monofágové, kteří to atakují okamžitě, to oslabení, už to vlastně plně zmínil, toho využijí. Ty už to vlastně zmínil, myslím, v těch 50. letech, v 50. letech vlastně to tady na tom Ostravsku, jak to vznikalo to ocelové srdce, jak jste říkal. A to souvisí všechno s tím, myslíte, že ten přirozený les by byl jako odolnější tomuto? Určitě jo, já jsem si přesvědčený, že by byl stabilnější. Když se to udržilo vlastně v tom. Kdyby tady byli, dneska je tady v celé republice, já nevím, 53% toho smrku v celé republice, v Beskydech je toho víc. Jinak je to nejproduktivnější oblast, když jsme se dívali na tu typologickou tabulku, kde jsou ty trofické podmínky, tak to je všechno na těch godulských pískovcích, což jsou sedimenty vlastně mořské, kde je hodně draslíků, jo. To všechno ta výživa prostě tam je v pořádku. A to je skromná dřevina, takže v těch 50. letech tady byl ten další faktor, prostě ty imise, jo, které atakovaly ty lesy. Jo, do dneska, když tam uděláte sondu na Smrku nebo na Ondřejníku, tady to, tak prostě najdete v těch svrchních vrstvách, najdete ty sedimenty těch úletů z komínu, to tam prostě je deponováno furt. A to je ten váš výzkum, vlastně, když jste na těch holínách, na té hoře Smrk. Já jsem dělal na té přivrácené straně k Ostravě takové výsady, protože to byl tenkrát zoufalý stav, kdy ty lesy, oni nevěděli vůbec, co to s nima udělat, tam nechtělo růst nic už. Takže to nebyl jako dneska problém s kůrovcem, to byl zase úplně jiný to extrém. Je jiný, to je jiný, tady ty biotičtí činitele prostě, ti, já si myslím, že nastupují až v těch oscilacích, když je nějak ten porost atakován tím abiotickým faktorem. Jo. Takže dneska to není ani tím jakoby znečištěním, ale to je kombinace sucha nebo dalších faktorů, že ta situace je jiná? To je takové to synergické, jo, spolupůsobení a tím je tam větší tlak na ten les.
Teď tak jsou obrovské kvanta přívalu té sluneční radiace. Ještě v těch těžbách, které se dělají prostě tím pasečným způsobem, holopasečným, kdy vznikají ty holiny, oni zastaví tu těžbu, když mají rozpracovaný porost adultní k té obnově, tak zastaví. Teď se na té obnažené porostní stěně do toho přijde ten extrémní dávka kvant slunečního záření, jo, a ten strom to nevydrží adultní. Jo. On má najednou přebytek energie sluneční, ta fotosyntéza je narušena, jo. Ty fotofyzikální procesy, řekněme, jsou narušeny, přebytek energie, oni nevědí, co s tím mají dělat. A nakonec dochází vlastně, oni spustí celou řadu obranných mechanismů, svých vnitřních obranných mechanismů, těch antioxidačních systémů, které oni mají. Jo. Oni si syntetizují karotenoidní pigmenty, syntetizují si superoxid dismutázy, ty enzymy, syntetizují si vitamíny, které takhle ty lapače těch antioxidantů, které tam vznikají při tom přebytku té energie. Jo, a když toto selže všechno, tak potom se začíná hroutit ten systém, jo, celý. To je dobrá informace, protože to je jako z praxe, každý si představí, že to asi není dobré kvůli větrnostním podmínkám, když takhle člověk ten les utne, ale asi málo kdo si vědomuje, že se vyvrátí mechanickým tlakem. Mechanickým, ale tady nějaké... Ale tady je daleko ještě horší. To hospodaření. Když bude ten selektivnější způsob, kdy já si teda vyberu, i když je třeba dražší, tak se to bude muset asi dotovat finančně. Jo. Ten, o kterém my teď mluvíme, ten výběr nějaký, a zvláště v těch evropsky významných lokalitách tady, jo. Tak u nás na Jesenicku, i Beskydy, že? A tak stejně teďka s tím kůrovcem to ekonomicky stejně smysl nedává, že jo? Teďka, no to, co nastala ta ekonomika? To musí asanovat, prostě to už je dopad, to je vlna, ta invaze, která tady přišla, ale zatím kůrovcem je i ten člověk, jo. Protože ten to změnil. Ten upravil, má dominantní zastoupení toho smrku tam. A to jste vlastně říkal, že on nemá v těch nižších pásmech vůbec co dělat? V tom přirozeném mase, že by tady v těch Beskydech byl vlastně jenom v těch nejvyšších polohách? Tady, když to vezmeme na té Odry, tak tady jsou ty dubové jaseniny. To jde vlastně tak na té mapce, kterou tam vložíme do toho videa, kde jde vidět vlastně původně, kde ten smrk byl jenom. Ano. Což je šokující jako v podstatě, že tam nebyl skoro žádný, jenom na těch nejvyšších hřebenech a zbytek. No, já miluju ty jedlobukové lesy, ty jsou prostě tady na Salajce, na Kavalčankách teda. No, to jsou jenom prostě malinké oázy takové, které zůstaly, takové fragmenty, Miončí, že... To by možná ani nezmiňoval ty lokality. Takže nevíme, tak jaký dosah bude mít to video, takže jako možná v rámci ochrany těchto míst. Ale tak určitě ty informace jsou dostupné a myslím, že na druhou stranu je to zážitek se opravdu podívat do toho přirozeného lesa, že možná potom člověkovi dojde nějaké další souvislosti a vlastně ho to potom i vidět, že i v tom lese uprostřed leta, když máme všude obrovské sucho a vyprahlo, když vyjdeme do toho přirozeného, že tam je úplně neklima, je tam úplně nesložený. Ochlazují se, jo. Ty stromy se vlastně celý ten systém má dokonalý vlastně jakousi klimatizační jednotku. Jo. On chrání i ty svoje, ty podrosty, jo. Ten mateřský strom, jo, komunikují mezi sebou, jo. To je jako po internetu, oni komunikují. Tak ono asi potom... Takže je to velmi složitý organismus, nebo soustava organismu, která tady je, a nemůžeme se na to dívat tak jako... Já si myslím, že u nás to hospodaření je skutečně extrémní. Jo. To je tak technokraticky pojaté, kdy skutečně prostě sklidíme ten les, jo, vysadíme nový a bude čistý, sterilní, až bych řekl, a bude zaměřený jenom na tu, jako, na tu sledování té tloušťky,
jo, optimální zápoje, ta hustota těch porostů, budeme všechno matematicky přesně. Tak to je úplně, úplně špatně, já si myslím. Je to v rozporu s tou jakýsim s tím biologickým aspektem, jo, který my tady sledujeme. Mm-hmm. A tady se projeví i na té kvalitě. Jo, tam se možná dostaneme v nějakém jiném videu. Abych to zakončil tím, že vidíme, že tenhle to asi, že to nemá jednoduché a nebude mít ten přirozený, protože viděli jsme na Šumavě, kde vlastně kvůli kousku v podstatě dá se z nějakého přirozeného lesa, jaké kolem toho bylo halo, že? A on by asi měl ideálně být v každém pohoří, by asi měla být nějaká oblast, kde i pro nás jako... Refugium, No. Ale tak vidíme, že to bude asi trošku boj a že tenhle to nebude mít jednoduché. A já vám hodně děkuju, že jste si udělal čas a že jste nám přiblížil vlastně jiné aspekty, které mi třeba na tom v tom studijním stavitelství nebo videoblogu úplně, nebo teďka jsme neřešili, už opravdu řešíme jenom ten produkt, ale na to se tohleto všechno nabaluje a aspoň ti lidi, kteří mají blízko k tomu studijnímu stavitelství, tak tohle ocení. Takže vám děkuji moc a myslím, že nějaký video natočíme. Dobře, tak já taky zase loučím.